vás vítám na další diskusi Pražské školy alternativ. Máme dnes téma, kterým bychom určitě mohli zaplnit velmi dlouhý čas, protože otázka dluhů a dopadů dluhové krize je velmi široká, komplikovaná. Máme tady dvě osoby, které jsou odbornice a odborník na dluhy a ekonomické souvislosti dluhových krizí. Začnu nejdřív s představením Tomáše Tožičky, protože na toho víc. My jsme společně už před rokem 2000 se začali věnovat otázce dluhové krize v rozvojových zemích v souvislosti s kampaní Milostivé léto, Jubilee 2000, kde šlo o to, tehdy byla snaha, aby těm nejchudším rozvojovým zemím byly odpuštěny dluhy, které bránily jejich dalšímu rozvoji, nebo vůbec nějakému rozvoji. A sledovali jsme vlastně celý ten proces oddlužování v těch zemích třetího světa až dodnes. Jeden čas se zdálo, že ten problém ztrácí na závažnosti, byla dokonce doba, kdy jeden z hlavních věřitelů, Mezinárodní měnový fond, najednou velmi obtížně scháněl dlužníky, kteří by si od něj byli ochotní půjčit, ale to se pak velmi rychle změnilo s nástupem nebo s propuknutím té velké finanční krize a teď zažíváme, že problémy, které měly kdysi jenom ty země v Africe, v Jižní Americe, v Ázii, zasahují už i to jádro toho světového systému a máme i v Evropě, i v Evropské unii země, které jsou prakticky plajte, bankrotu a nepřežili by bez půjček a tak dále. Mluvili jsme tady minule o Řecku jako takovém parádním příkladu, jak to jde. Jsme v situaci, kdy dluhy nebo ten dluhový management funguje vlastně velmi efektivně při ovládání celých ekonomik, zatímco dříve bylo nutné posílat někam divize a statisíce vojáků, když se chtělo nějaké území podrobit a dneska, když to zjednodušíme, tak stačí změnit úrokovou sazbu a tu ekonomiku je možné dostat škrtem pera do kolen. Myslím si, že tyhle ty makroekonomické souvislosti nám osvětlí zejména Ilona Švihlíková, kterou v tomto prostředí nemusím příliš představovat, vlastně naše přední alternativní nebo nikoli mainstreamová ekonomka česká zastupuje tady alternativu zdola a předám jí to úvodní slovo.